úplně volno na pravém křídle. Nabízí se mu Eliáš a také Michálek a už je to 7-0. Milan Michálek dává svůj první gól na velkých světových turnajích. První zápas tady v Plotenu a hned gólové štěstí na Čepeli. A Jan Lašák už to nevydržel. Myslím si, že nadával hodně sprostě, když odjížděl směrem ke střídačce, hokejku zahodil do tunelu, kterým hráči přichází na led. Teď takhle zahodil helmu. Nádherná židlického nabídka, ale tam byli slovenští obránci zase nedůslední. Michálek měl jenom přiloženou hůl na ledě. Přesně na Čepelu přistálo to židlického. Byla střílená přihrávka. Ještě za Michálkem byl volný Eliáš, který by dával také ten puk do prázdné branky. Nádherná akce. Říkal jsem, že Milan Michálek hrál na mistrovství světa jen dva zápasy.